vítejte u dnešního make-up tutoriálu. Dnes se podíváme už na pátý díl ze série American Horror Story, nebo ze seriálu American Horror Story. A budeme se dneska věnovat páté sérii, tedy sérii s názvem Hotel. Po Tateu Langdonovi z první série, po takové té bílé jeptišce z dvojky s Asylum, po Papa Legbovi ze třetí série Coven a po plakátu toho strašlivě roztaženého klauna z plakátu na Freak Show. Dneska uděláme zase plakát, bude to tento plakát, který jste určitě už minimálně několikrát viděli, protože jsem se dívala, že když už někdo dělá z téhle série nějakou postavu, tak buď teda dělá tu postavu Countess, což je vlastně jakoby ta postava, ta hlavní postava, kterou hraje Lady Gaga. Ale já jsem teď řekla, že to je takový jako líčení, ne úplně nudný, ale moc mě nezaujalo. Takže jsem chtěla udělat něco zajímavějšího, který je víc jakoby face a body painting. Takže jsem se rozhodla právě tady pro ten plakát. Bude to trošku challenge, protože na tom plakátu je počítačem odstraněný, jsou odstraněný oči, takže to se mi samozřejmě nepovede jako jen tak líčením zamaskovat. Zkusím to udělat čistě jenom tím stylem, že budu mít oči zavřený a pokud možno co nejvíc zamaskovaný. Vytvořila jsem si proto i tady takovýhle ten klasický klíč, který bude muset být takhle, v té puse, jakoby aby byl v puse. A celé to líčení je v zásadě obličej, který má na sobě jakoby texturu matrace. Takže já jsem si, jak si všimáte, vypadám trošičku jako mimozemšťan, a to proto, že jsem si zakryla obočí a snažila jsem se co nejvíce zamaskovat i řasy, i když to se mi tak úplně nepovedlo, ale to se pokusíme ještě pozdějiš. A můžeme se na to rovnou vrhnout. Já mám tady na sobě make-up, protože to mám jako ze dne, co jsem nosila, ale to je úplně jedno, protože stejně celý obličej budu pokrývat bílou vodouředitelnou barvou. Tahle ta je Diamond FX v odstínu bílá, protože samozřejmě ta celá postavička je bílá. A budu pracovat hlavně s obličejem, ale i trošku dekoltu. Když mi ta bílá barva kompletně zaschne a bude nachystána na to, abych mohla na ní stínovat, tak si vyplním ty červenou rtěnkou. Ze všeho nejdřív použiju primer od NYX, který jsem upřímně v životě nepoužila. Potom použiju konturovací tušku od Oriflame, která je červená. A nakonec použiju jednu z mých nejoblíbenějších červených rtěnek, tahle je od Rimmel v odstínu 510 Best of the Best. Rtěnku máme na místě a myslím si, že se můžeme vrhnout na ty vlnky a na to stínování jako takový. A když se dívám na referenční fotku, tak právě je tam vidět stínování, klasicky jakoby konturování, pak trošku podél, samozřejmě ten obličej není tak je trošku hubenější než ten můj, takže já budu muset udělat trošku konturování tady v téhle části a tady, samozřejmě po vršku, a pak bych, jelikož se chci pokusit udělat tu optickou iluzi toho, že oči nemám, místo toho, abych se něčím zakryla, tak i to musím vystínovat. Plus samozřejmě tady trošku klíční kosti. Budu na to používat spíš jakoby šedou než klasickou hnědou, aby to víc korespondovalo s tím výsledkem. Tak a teď mě čeká ta nejhorší část, a to znamená vymalovat si veškerý ty linky a všechny je vystínovat.
Takže já myslím, že to máme hotové, není to perfektní, ale myslím si, že se mi potom bude zdát ještě celou noc a možná ještě další týden, protože ty vlnky, ať se to nezdá, jsou docela drsný. Takže vystínované to máme a teď mi vlastně zbývá už jenom přilepit si vlastně tady tenhle ten klíček, který mám mít jakoby rádoby v puse, obráceně. Takže já to přilepím za pomocí prozeidu a pak tady mám kousek slánky, kterou si strčím do pusy na to focení a na ty videa, aby to vypadalo tak, jak to má vypadat, a ukážu vám ten výsledek. Takže takhle vypadá hotové líčení inspirované pátou sérií American Horror Story Hotel. Nevím, jak dlouho mi vydrží tady ten klíček na puse, protože to vypadá, že každou chvilku upadne. Já doufám, že se vám dnešní líčení líbilo. Dám vám odkaz na celou sérii tady, pokud byste chtěli vidět všechny videa, co jsem dělala. Tohle to je teda už páté a my se můžeme těšit na šestý díl. Jestli se nemýlím, tak je to Ryan Oke a to bude velice zajímavý, protože já se musím podívat, jakou postavu nebo jaký ten plakát bych měla udělat. Pokud máte svůj vlastní tip a chtěli byste, abych udělala nějakou specifickou postavu či nějaký líčení z toho, tak mi dejte vědět do komentářů, budu moc ráda. Já se na vás těším u dalšího make-up tutoriálu, mějte se krásně a zatím ahoj!